Čaute ľudia, tu Sorte a dneska s vítam u ďalšieho videa. Dneska to je zo séru Levinside na minihre Get Down. A dneska je tu so mňou. A jo, Zigul. Jop. Tak ja už tu zbieram prvé coiny. Já moc ne. Mám první. Doskočím toto. Dobre. Dobre, už mám aj Diablok. Jo. Jo. A to úplně neskočím asi, ne? Vlastně. Som strašne dlho nehral Get Down. Takhle. Hlavně, že jsem první, ty vole. Si prvý? No. Za chvíľu sa to zmení. Asi jenom když spadnu. A ty si vážne prvý? Čo tam robíš? Tam Ja? nepatríš. Teď mám spadl, nespadl. Mám dva coiny za sebe. Dobre. Tak. Poberám tento. Nepoberám, že nebudem riskovať. Jo! Děkuji. Vyhrál bych to. Jsem ti to nechal. Pro video. Jasné, vieme všetci. Tak jasně. Tak dobre, nechal si ma. Hlavně bez ty to vyhrál. Já to nepotřebuji vyhrát. Tady máme rvačku. O co? Box mám tady má. Ale o co? Zabil jsem ho. Já jsem ho zabil jako fightem, neschodil jsem ho, prostě se s ním fightili. Do 0 srdíček. Nevedel PvPčko, alebo čo? Zabil jsem ho. Vy sa tam zabíjate, ja zatiaľ si tu len zbierať coiny. Ne, já tady hlavně zabijím, nezbírám coiny. No veď hovorím, že vy sa tam zabíjajte a ja si tu zatiaľ budem zbierať coiny. Kam skákají, vůbec se úplně sračky tady jsou. Nevím, kam pustila jsem. Teraz som to skočil len tak. Semka můžu? A jo. Tady je docela hodně coinů. A semka neskočím. A nedokončí to, prosím. Pokúsim sa. Tam je docela hodně coinů tady. Tak to ešte takto skoro nedokončím. Evo, ja tu mám nejaké coiny. Prosím, ne, počkej, tady 1000 coinů, hype. Kde je můj 1000 coinů hype? Tady je coin, čekaj, tady je blízko. No dobré. Ne. Já jsem ještě spadl, vole. Ach jo. Nevadí. Len ja som chcel skočiť jeden jump a neskočil som a milom. Čo teraz som opuštil? Mám třetí místo. Zavčil. Dobre, skočil som to. Aspoň tu... Takovej jump, kámo, to je lepší než quad jump, to je takový penta jump nějaký, ty vole. Bylo. Co skočí. Penta jump, ale z výšky. Že ako z výšky dole. Já jsem pobral Diablok a žiju. Další coin, ty vole. A už tě schodil, kámo, mám 1200. Yes. Dobré. Ja mám 1800. O Diablok, kámo, tady úplně blízko Diablok, úplně
Úplně na začátku. Ty to neprdele. A kolik vůbec dostáváš coinů, když máš tolik coinů? A to, Okolo 30 sa mi zdá. tak to dostávám taky. Žijem. Já dostal z Diabloku 64 coinů. Ja som skapal na minus 112. Je. A toho som se bála. Mám skoro 1500. Ok, mám 1700. 1700. Jako to si měl po druhý mapě. Taky. Hej. Bez- Ja tam potom jeden zhodil, vieš. Tam už to potom fičalo. Mám jedno zlatý jabko. To se vyplatí. Šartné 4 som preskočil. Šárne 4, pojď ještě. Dobre, šartné 4. Já mám 3 šárne. Tak, Protection 4, Protection 4. Čože? Protection 4. A idem nakúpiť ešte 3 levely, takto. Já mám šárne 4, far 2. A ja. Protection 4. A ty máš- Tá helma je dobrá. Takže Potion. Enderpearl to ne, nejaké srdiečka, nejaké jabka. Jak to tu vybavím? Takto. Měl bych vám dobrý enchanty na brnění, úplně špatný. Dělej. Tak, mám to. Ja mám nakúpené, celkom v pohode. Jaké máš veci? Špatný. To sú jaké? Ja mám Mám- full protection 4, sharpness 4, far 2, 5 zlatých jablk, 4 náhradné srdiečka, speedku a jablka. Kdo vede nějaký ezák, prosím, nějaký koženák mi taková. Nikdo? What? Jo, u mňa je. Ešte ho chytiť. Že já ho vidím nějakého typka, ne? Hodně. Jo, horí. A já tě užeru, doufám. Tak Tak, ryb. Tady je hodně lidí, tady je nějaký koženák. Má zlatý jabka. Pojď sem. malá šapka, 2, 3 jabka. Kámo, on měl jedno zlatý jabko. ten Ona koženák. mala zlaté jabka. Berem. Pojď sem, Semko. Idem po tomto. Já jdu. Jo, má. On mě nějaký půl iroňák, ty nevím, co se o sobě myslí. Troška kombička dostáva. Kámo, ten dostává jiný komba. Ten dostal tak 2. Tento dostal riadne rekty. Ale mal zlé veci. Kámo, kolik má háp. Já jsem zabil toho druhého nejlepšího. Ježišmarja, v pohode. Nějaká Enilka tady není? Prečo? Já bych si něco spojil. Ale čo? Co spojíte? Nejsou? Zhabi! Čej. To bude taky hitovat, protože nechci do sebe. Jako? Bustině, prosím! Piče, auto. Kde ten poslední auták? Kde ten poslední auták? Chci mít. Máš kill? 4. Jo. Ty? Tak musím zabít to posledního. Ten někde na stromě zase. S lukem určitě. Takže on nenašel ještě. What? Ten kde je? Počkej. Ale vidím to. Vidíš ho? Jo, vidím ho. Kde? Mŕtvy. Není. Není. No, koľko máš zlatý jablok? A dáš mi z Enelku, prosím, nevím se takového. Dobre, nájdi si Envilku. A kde je Envilka? Neviem. Tak já chci ale Protection 4. No tam Jo. asi nebude Envilka. Tak já jdu hledat. Ale rýchle ťa idem chytať. OK.
začíná i ten velkou. To to nějak tu opravili, že se lepšie už s tím prutuje. Jo. Tak keby som vedel, tak hneď si toto kúpim. Ty vole. Tady ani nejsou dveře do toho baráku. To je ten problém. Jsou nějaký... OK. Jako really? Jako really? Kolik ti zbylo? Just- 9. A mal som ešte 8 zlatých jablok. Kolik? 8. 8. No tak, toto bylo z tohoto videa všetko. Ak sa vám toto video páčilo, určite zachyťte like, nejaký pekný komentár a možno aj odber. Čaute. Pozdrav sa. Papa. No,